Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z DOSem 4. My si tady, nevím proč, ale užíváme drink večer za zvuků nějakého arménského popu, nebo co to je. A chystáme se do práce? Nechystáme se do práce, máme volníčko. Máme úplný volno, 3 dny. Postoupili jsme zase v naší kariéře, sloupkař Radílek, to je opravdu zaměstnání za všechny prachy. Máme docela slušný příjem už, ale hlavně máme knihy totiž napsaný. Ale já vůbec teďka nevím, kde najdu ty svoje vydané knihy. To asi nikde nenajdu, co? Jak si vedou? Tady máme jenom pitomí statistiky. A jedno, nebudem hledat, to si najdu sám. Ale dostali jsme nějaký prachy tady, už máme. Tygři nedřímají, 5 metafyzických předeher s jedním souborem, to je opravdu skvělý název pro knížku, to se nedivím, že se prodává tak pitomně. Kniha pro děti s názvem Kniha pro děti, ano. Názvy jsou to skvělý. A motivační kniha Dokážeš to. Výborně. My jsme dneska úplně v pohodě. A ty bláho, že bychom se někam vydali, to by nebylo vůbec marný totiž cestovat. Vzhledem tomu, že už je 11:30, tak ta naše Evička, ta bude asi už chrnit, co? Hlavně to sní někde do kopru. Protože a poněvadž nám úplně mizí tady to naše romantický růžový cosi a přibývá nám to zelený. No. Tak se nám to nějak nedaří. Koukám, že s Bobem už se nějak vytrácí ta zlost, tak bude muset zase přijít na návštěvu a trochu si s tím zalaškovat. Bude to chtít nějakýho kámoše, no. Pojem někam do báru. Ale teď nevím, jestli půjdeme někam sami, anebo s někoho pozveme. Hoši Winchesterovic, ty by měli jít do práce, myslím, že zítra. Co je vůbec za den? Pátek ještě půjdou. Mám nějaký pocit, oni jsou to ti tajní agenti. No, spíš byrokrati teďka ze začátku. A jednou, půjdeme sami a uvidíme, co nás tam čeká. Proč mi zase nefunguje klávesnice na to? Ach jo. Pořád to blbne a už je to vydaný jak dlouho a stále občas nějaký bug nebo něco takového se najde. No. Našetřili jsme už nějaký prachy, ale nevím, jestli to bude stačit na nějaký bazén. I když jako zase si říkám, proč kupovat bazén, když tam máme řeku, že jo? Vem do řeky, skočíme, když se budeme chtít vykoupat. Kam můžeme jít? Do Modrý Ústřice, Hybný si... Pojem třeba sem, tady do té... Jak se to jmenuje? Lázeňská váza. Tady je solární erupce, to byl ten koktejlový bar, tam jsme byli. A tady je Chřestýší doupě, to by mohlo být dobrý. Se budeme podívat do Chřestýšího doupěte. Třeba tam narazíme jako známýho. I když pochybuju vzhledem k tomu, že nikoho moc neznám. Ale tak o toho tam taky jdeme, že jo, abychom se seznámili. A pozvali někoho novýho, protože mám takový pocit, že on má můj simík. Tam chce si najít nějakého kamaráda, no. Furt s tím blbne. Chce se podělit o nápady a seznámit se s někým novým. Úplně s novým se seznámit, no. Tak půjdeme dovnitř. Hele, tady nějaká... Hele, Nina tady je od Dýna. No jo. A kdo pak koho má... Ale pozor, Evička. No nazdar. Co tady děláš, holka? Hele, vypadá televizi kvůli nám.
Dobrý, no. Grinea. No a ona mi tam... Maria, tenhle zrzek a tahle... Co se zač? My nebudeme Daniela Nápravníková. Počkej, to je její... To je její ségra, jo. A, ah, ona se přesedla. Zajímavý. Počkej, čečka, kam... Ty blbouné, ty jo, já si tady budu muset asi pauzovat. Protože... Protože mi nefungujou ty klávesy a já to nemůžu okamžitě hnedka, když on to chce zase pokazit, tak to nemůžu okamžitě zastavit. Ach jo, on je nemožnej. Pochválit oblečení, důležitý rozhovor, odhalit geniální vynález, budeme... Počkej, to je přátelské, já jsem si říkal, že to je nějaký divný... že jsou to nějaký divný romantický možnosti, když chci mluvit o kutilství, no. Probírat herní strategie, jo, no. Jak přijít o rande v jednom lehkém kroku. vyprávět poutavou historku, rozradostní den, to už jsme dělali, vyjádřit obdiv, vyjádříme obdiv. Bethetation magra. Grinoi foidi. Fazubs. Fazub onga? Oh, but toys, Skiba. No. Ale staneme se prvé úplně nejlepšími přáteli a no. Ještě nás dá do friendzone, no, to by bylo blbý. Bomzoi dimpish. Co dál? Požádat, aby se nastěhovala. Kam? Ale prohoď, tyhle, to tady hraje už katulata nebo co? Doháje, sedni si sem. Dělej. Tak. A dost, už mě to nebaví. Zeptáme se, jak se má, aby jsme udržovali. Nebudeš koukat na televizi, ty blboune. Další možnosti. Romantický. Kradme obětí. Pokusíme se jí kradně obejmout. Oh, wow. Jo, hlavně nenápadně. Jo, takhle. Jo, ne. Tak jdeme na to, jdeme flirtovat rovnou. Já ale nevím, proč já už jsem to měl už docela dost daleko. To flirtující, romantický, a i tohle to růžový. A pak to najednou úplně zmizelo. Pak to najednou zmizelo a už se to přidávalo jenom jako přátelství, no. A to bylo, myslím, že na té narozeninové party se to nějak pokazilo. Doufám, že se mu nezačne chtít jít na záchod nebo nějaký jakýhle nesmysly, ale zapauzovat, nějak mlčej. To je vždycky nebezpečí, protože oni, jak si udělají tu věc, kterou jim nařídím, pak mlčej a pak ten můj blboun něco udělá, odejde nebo se začne koukat na televizi a nebo udělá nějakou jinou blbost. Nelítostně šimrat, pozvat k přespání, olala, šeptat sladké nesmysly, to jsme vyprávět vtip o tučňácích. Jasně, no, protože to je logický, jo, objímat se, masírovat, šimrat, pozvat k přespání, přitulit se, vyjádřit zalíbení, šeptat sladké nesmysly. Jasně, že sem logicky patří vyprávět vtip o tučňácích. To je prostě, to je ložený úplně. No. Bože. vyjádřit zalíbení. Vyjádříme zalíbení. Už jsme vyjádřili, ne? Ale vyjádříme zalíbení. flirtovně budeme škádlit. Oh, flirtující. A ona je taky flirtující. Hele, tak už zůstaňte u sebe. Jo? Nechcete zůstat už u sebe, jako furt se tady přesouváte, šoupáte se na té sedačce.
recitovat milostnou poezii. Ale já jsem napsal poezii, to by nebylo vůbec marný. Když se jí chce spát. A. Počkej to. Oh. Šajt, co teď? Afflin would date. You're showing it? Repsy. Počkej, teď jsem jí pozval k přespání a... A jaký Tak. Políbíme se. První políbek? Oh. No, co? Dobrý? Jo? No tak dobrý, no. Oh. Wow, vášnivá konverzace. Je velmi flirtující. Eva je úplně mimo. Pozvat k trávení času na pozemek, je to ono? A nebo si musím jít domů? Jít domů, ale... No jasně, to mi dá tohle. Já chci jít ale domů s ní. Zeptat se, jestli někoho má. No asi nikoho nemá, ne? Když mě tady odsucává. Nebo že by pánové z Maxis a z EA byli tak... řekněme... No prostě, že by chtěli zahrnout úplně všechno do té hry, že tam zahrnou i podvádění. No, to nevím. To asi ne. Tak počkat. Další možnosti. Romantické. Nabídnout růži, obejmu. Hele, to bude asi cestovat spolu na pozemek. Pozvat na rande, to ne, to pojem zase do parku, že jo. Recitovat, zeptat, jo. Tady nic nebude, tady. To je zabitý tady. Tak, to. Pozvat k trávení času na pozemek. Proč mám Kassandru gotovou v milostných? A proč tady nemůžu najít tu? Ty bláho. Tak to jsem v koncích. Zeptat se, jestli bude jeho přítelkyně. Sexy poza. To ještě nebudem to přehánět, ne? Co? Já nevím. Zase nechci tlačit úplně na pilu, jako... Nabídnout růži. Jo, dostal jsem přidáno. Já chci recitovat tu poezii. Chci vidět, jak to recituje. Jsem zvědavý. Oh. Akorát by se tahle Pražáková nemusela koukat na to. Tancovat. Vem tancovat. Ona tancuje a přemýšlí o knihách. Aha, pozvat do. Aha. Ty tam tancuju sám, jak blbou. Co mi zase tady hraje? Ale už se jí chce spát, ne, to se chce týhle. Tancovat, povídat si se svým... Pozvat do... Pozvat do... domu.
Ježišmarja, Adéla. S Adélou se nikdo nebaví. No, tak to jsem zvědavej teda, jako jestli se to dělá takhle, nebo jsem... cestování se, dobře, cestování se domů. No. To jsem zvědavej, jestli... jestli se jí tam bude vůbec líbit. Uteče s tím, že to je příšerný, hnusný barák. A nebo ještě samozřejmě s mým štěstí se mi porouchá hnedka záchod, nebo ledička, nebo mě něco zabije a bude se mě duch. Mě zajímalo, jestli vás může zabít třeba takovej výboj elektřiny, když spravujete třeba ledničku, nebo počítač, nebo rádio. To by mohlo být zajímavý. Jít sem, no chci tam, ale chci tam jít s ní. Tak pojď. No, co jdeš? Jsi nějaká rozněžněná. Hele, flirtovní srdíčka sušenky, uvařit gurmánské jídlo. Nemůžu podávat večeři? Snídaní spíš můžu podávat. Podávat snídaní. Desert z ovoce a jogurtu. Palačinky, míchaná vajíčka, francouzský toast. No hele, zapomeň na počítač, ty. Kam jde? No, to máš jediný štěstí. Ona mi uklidila knížku. A tuhle mi taky uklidí. To je hodná. Chceš se nastěhovat už? A teď... proč mi hoří toast? Vyhoď to. Tak on celou dobu je schopen uvařit všechno na blízkající se hvězdičky. Co ty děláš? Kvalita dobrá. No dobře. Svolat k jídlu. Ona neříkej, že mi půjde s košem ještě. No snad ne. Ježišmarja, snad se jí neudělá blbě. No začalo to hořet trochu, no tak já nevím, no, co se pokazilo. Zamilované švitoření. Chtěl by to menší stůl. Takovej, aby byli blíž u sebe. Doufám, že to nebyly svatební zvony. Píkaborm, no jasně, proč ne? Tak co? Ale tak to dojeste, hoš. Zelenina. Má ráda zeleninu, jo? Vím o ní vůbec něco víc. Nevím. To budu muset nějak vyzjistit. Tak, a bude to třeba asi si zajít taky... srdíčka. Bude to chtít zajít si na záchod. Kafíčko by si zdala, jo? Kafíčko nemám. Dobrý, no. Hele, vem to všechno, ne? Tak, no. Výborně. Skoč si na záchod. Ruce si umej, ženetka. Co? Aha. Šup. Kam jde? No proto. Hlavně nechoď na záchod, jo? Tam je zavřeno. Basketbal, jo? Teď se ještě poruchá ten záchod, už to vidím. Tak.
A teď bychom mohli začít s tou romantikou. Přeladit na jiné rádio. Klasická strašidelná pop. Tady mají romantickou hudbu. Další možnosti? Pokusit se o dítě. Nebudem předbíhat. Nebudeme předbíhat. Říct prostý vtip. Dork. Dobrý, no, tak jsem dork. Nenápadně nabídneme masáž. Jo, to je, aha, Vesto je masáž, dobrý. Tak to se nepovedlo. Tak to byla rychlá masáž. To byla hodně rychlá masáž. Jaké máme možnosti v posteli teďka? Pokusit se o dítě, spát, sednout si společně, milovat se. Tak dobře, tak jdem na to. A jo, ono mi to dá ještě na výběr. Oká, tak jako, že bych tady byl na rande s Evou a měl rozjetý ještě třeba další dvě a teď si mohl vybrat, s kterou se pomuchlu, jo. No tak to je úžasný teda. To je super. To jsou tak nadšený z toho a každý jde jinýma dveřma. Počkejte, vydržte, jdu si zazoomovat. Rozsvíte svíčky a je to romantické. Daniel Bašta se chystá poprvé milovat. No tak já myslím, že asi nebudeme rušit u toho jejich prvního milování. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A jestli se z toho urodilo nějaký dítě, tak to se asi dozvíme příště. Tak jo, ještě jednou díky a čau. Sorba. Snufa.